Čaues, ahoj! V dnešním videu vám ukážu tajemný balíček, který mi přišel. Já vůbec nevím, co v něm je, takže proto jsem si to tady nemohl jako dát do stylu ani Harryho Pottera, ani Marvelu, tak jsem si vzal Marvel tričko a nasměroval kameru směrem na Harryho Pottera. Zároveň je to balíček, který vím, od koho je. Strašně moc za něj děkuju a vy se to v zápětí dozvíte. Ten balíček vypadá takhle. Já tady překraju takhle ty adresy. Takže tohle je ten balík a my se do něj společně podíváme. Jdeme na to. Nevím, odkud je to kam zabalený, kudy se to otvírá. Takhle to vypadá. A úplně na vrchu je dopis. Ahoj Aleši, jmenuji se Lucka Karešová, je mi 19 let, hezky. A spolu s mojí nejlepší kamarádkou Sávou tě moc rádi a často sledujeme. Máš strašně super videa. Děkuju. Asi si mě nepamatuješ, ale viděli jsme se po tvém představení na festivalu Antidepka. Tuším před 2 roky. Antidepka. Jo, já asi vím, to bylo na Vinohradech, my jsme tam hráli Čika. A tam to bylo takový malinký, byl to jako malinký sál na Vinohradech, já nevím, tyjo, co to bylo, jestli Dům dětí a mládeže. Tak to je možný, že tam. Byla jsem tam se spolužáky, hra Čik, jo, Čika jsme tam hráli, to vím určitě. Byla úžasná a zahrál si to naprosto skvěle. Děkuju. Ráda bych tě tak jako Sabča Midlochová poprosila o tvůj podpis. Posílám fotky právě z Čika a z tvého YouTube. Ha. A navíc ti se Sabčou posíláme překvapení, které si myslíme, že by ti mohlo udělat radost. Dej nám vědět, prosím, jak se ti líbí. Hezký den od Lucky a Sabi. Hezký. No, tak to jsem teda fakt zvědavej, tak jdeme na to. Tyjo, ne, to samozřejmě asi ještě není ono, ale je to luxusně zabalený. Ne. Tak já začnu tímhletím, co už bylo v dopise zmíněný. Tady je obálka, je. No já doufám, že to dojde, protože známka by měla být teda nalepená na téhle straně, ale já si myslím, že je to jedno. No každopádně to, co tady je, tak do toho vložím a strašně rád odešlu. Fotky ve 3 různých velikostech. Neuvěřitelný. Čik. Jo, to je přímo program, který jsme vytvářeli, nebo my ne, ale náš divadelní ateliér ho vytvářel pro v divadle zámku Valtice. Tam jsme měli hrát, mělo to být v červenci, myslím, že před rokem. Možná, že už opravdu před 2. Já už Čika hraju docela dlouho a těším se, až se zase otevřou divadla, takže ho zase začneme hrát. Super fotka. A tady je ještě jedna velká z Čika. Oh. Tak to je naprosto super. Vůbec jsem nečekal, že takovýhle fotky se dají na internetu najít. Tuhle jo, tu sám tam vídám, ale hezky, kvalitní, pěkná. A z mého YouTube. Jak získat zahraniční autogram? No, to je jedno z mých nejsledovanějších videí. Pokud jste ho neviděli, tak si na něj klikněte tady v kartě. No jo. Samozřejmě strašně rád je podepíšu. Pro Lucku ze srdce a z díky Aleška Hiznera. O, kam tady, tak snad to nebude vadit. Takhle. No tohle, to je prostě, tahle fotka se mi strašně líbí. No a snad se Lucka nebude zlobit, když jí tam přidám i jednu vlastní. Moc mě to potěšilo, děkuju. Ovšem, tohle absolutně netuším, čím a proč jsem si zasloužil. Jdem se na to podívat. To je zabalený totiž, tak na to se podíváme. No, každopádně tady jsou placky z Harryho Pottera. Super, takže placky, přímo balík. No ty jsou úžasný, naprosto. Bradavice, Havraspár. To se bude líbit Nikče.
DA? Jo, to je Dumbledore's Army, Brumbálova armáda, ministerstvo kouzel, relikvie smrti, jasná věc. To je neuvěřitelný. A tady mám ještě takhle dvě malý na doplnění. Nebelvír a Zmiozel. No a tohle? Dámy a pánové, have you seen this wizard? Naprosto luxusní, tuším, že to je blog, deník. No jo, je to blog. Oh, tady je dokonce i Pobertův plánek. No to je neskutečný. Zezadu prostě Harry Potter. No to je neuvěřitelný. Holky, nevím teda, která z vás tohle iniciovala, ale je to naprosto božský. Děkuju, děkuju. Já už jsem pár jako dopisů od fanoušků dostal a pár balíčků nebo dárků taky. Hodně třeba od Lukyho Nikla a toho musím zmínit a určitě musím dát do popisku videa odkaz na video, ve kterém ty věci od Lukyho ukazuju. Tak jako třeba od Petra Vali nebo Matěje Bart Comics. Takže úplně super, nerad bych na někoho zapomněl. Kdyby, tak určitě všechny najdete v popisku videa. Hrozně si těchto věcí vážím. A teď, co je tohle? Dámy a pánové, Bradavický hrad. Harry Potter Lights Up Howard's Castle. And sticker book? Ty krásu, cože? Takhle to vypadá, taková úplně malinkatá knížečka. Jo, jsou v ní samolepky. Jsou v ní samolepky samozřejmě Bradavickýho hradu. Velká síň, tady je zase jiný pohled, tam je i sovinec, ne, ten bude možná jinde. O, moc hezká samolepka. To je Bradavický hrad, jo, to je ještě, že si to musím složit. Tak s tímhle jsem si musel slušně pohrát, abych se do toho dostal. No ale nějak to tam je. Bradavický hrad, ono to asi bude úplně blbě. No, já to pak ještě nějak doladím, každopádně. Svítí. Holky, nevím teda, nakolik tahle sranda vyšla, ale tohle nevím, nakolik vyšlo. To, co je tam poslední, tak to trošičku tuším. No, tohle se bude každopádně na té poličce úplně vyjímat. Banáhera. A do poličky rozhodně zařadím i tohle. Hůlka Lenky Láskorádový. Neskutečný. Lenka Láskorádová je skvělá postava. Já ji mám hrozně rád. A předpokládám, že vy podle toho, že jste ji zrovna vybrali, tak asi taky. Samozřejmě hůlku Lenky Láskorádový ve sbírce ještě nemám. Ale z téhle kolekce tam mám hůlek víc. Hoho. A u té je samozřejmě opět záložka. No, ta se mi bude krásně hodit. Je, tohle to bylo i u Voldemorta, tenhle letáček. Super. A tady je. Takhle vypadá nádherná hůlka Lenky Láskorádový. Tyjo. Sice se tak jako zvláštně drží. Jo. Protože asi musíte, aby to bylo vidět, tak ji musím držet jako takhle. Ale je teda úplně brutální. Podívejte se na ní v detailu. Takže tohle byl tajemný balíček a já strašně děkuju, že jsem ho mohl natočit do videa a no prostě strašně děkuju. Nemám slov, nemám absolutně slov, posílám autogramy, děkuju, doufám, že v bezpečí dorazej a každopádně, jakmile dorazej, tak mi to určitě dej, Lucko, Sabčo, vědět do komentářů. A vy mi dejte ostatní vědět, jestli se vám tohle video líbilo a jestli se vám líbí tyhle ty věci, které jsem prostě od holek dostal. Je to neuvěřitelný, já si toho strašně vážím a určitě se to bude moc hodit do dalších videí. Ty vám neuniknou, pokud teď dáte odběr a možná i takový ten zvoneček. Já furt nevím, jestli tam ještě ten zvoneček je, ale pokud na něj kliknete, tak vám to vždycky hodí upozornění, že jsem vydal nový video. Zaměřuju se na Harryho Pottera, na Marvel, na Funko Pop figurky a spoustu dalších a dalších věcí. A brzy tu rozjedeme i DC. Děkuju, že jste byli tady. Mějte se pěkně. Čaues. Král.